Teď tady máme něco speciálního pro naše věrné divačky. Je to Den snů. Nasazujeme totiž první díl projektu, ve kterém jste našimi celebritami vy. Napište nám svůj příběh a ucházejte se o možnost zažít totéž, co dáma, kterou teď uvidíte. Divačka Tamara přijela z Odolené vody, kde žije sama se dvěma dětmi. Je jí 55 let a učí na Karlově univerzitě. Děti miluje a tak založila na pedagogické fakultě univerzitu prvního věku. Práce jí zabírá veškerý čas. Na líčení, kadeřníka či nákupy už žádný nezbývá. To se ale dneska změní. Já se těším na den volna. Říkám si, že to bude ještě delší než cesta do Hamburku na univerzitu a takovýho času jsem na sebe neměla už hodně dlouho. VIP patronem dnešního dílu je herec Martin Dejdar, který si divačku Tamaru osobně vybral. Sympatická dáma. Taková šik, elegantní. Změní se účes. Úplně to vidím. Semka dát trošku výplň, malinko ty oči otevřít, víš? By si to zasloužila. No, rozhodně. Já to tipuju na příjemnou změnu, že se to bude líbit. Když se dá člověk do rukou odborníku, ať je to v čemkoliv, tak si myslím, že to nemůže dopadnout špatně. Dobrý den. Usmát se, jo, tadyhle ty vrásky, teď tohle z toho, tak. U Tamary se zaměříme na pokožku obličeje, krku a dekoltu. Pokožku řádně vyčistíme. Omladíme speciálním koktejlem z její vlastní plazmy a odstraníme vrásky. Tak, jdeme na to. Tamaro, jaké to je? Jako kdyby vám chtěli vyluxovat obličeje a pak si to rozmysleli a řekli si, že jsou vezmou kousky. Pleť je krásně vyčištěná a tak přichází na řadu laserová sprcha. Aby Tamara vypadala mladší, odeberou jí profesionálové z kliniky krev a vytvoří pro ní speciální omlazující koktejl, který aplikují zpět do obličeje, krku a dekoltu. Na závěr přichází na řadu botox. Paní doktorka ho Tamaře píchne jen malé množství, aby byla zachována mimika. Já si myslím, že to je naprosto v pořádku, když má někdo pocit, že má nějaký problém, trápí ho to, může mu to i ovlivňovat třeba život, tak ježišmarja, proč ne, zaplať pámu za to, že už to, že to takhle může být, že to existuje. Omlazující procedury jsou u konce. Tamaru si teď vezme do parády stylista a vizážista Kája Pavlíček. On a jeho tým ji promění od hlavy až k patě. Tamara je velmi sympatická, mně se líbí teda moc a já bych trošku změnil líčení. Trošku bych jí udělal takový mladistvější styl v oblečení. No a samozřejmě vlasy, musíme, má tam trochu odrosty, takže ty asi dáme dohromady. Je hotov, jdeme do finále. Hezký. Jo, jiný člověk. Pro mě se vám teda náramně povedla. Já jsem moc spokojená a já bych chtěla všem strašně, strašně poděkovat za to, že jsem měla možnost užít si ten dnešní den a ukázat se jednou jako neunavená a věřím tomu, že hezká. Je to úžasný. Já jsem hrozně ráda, že si Tamara našla chvilku pro sebe, že se zastavila a udělala něco jenom pro sebe. Přeju jí to. Je to prima. Úžasný a víc takových dní vám přeju. Tamara si svůj den snů užila skvěle. Po proměně byla nadšená a celá jen zářila. Super, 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 děkuji všem. Pokud chcete
chcete také zažít tento skvělý pocit? Neváhejte a přihlaste se do naší soutěže. Na náš e-mail topstarmagazin@iprima.cz pošlete svůj životní příběh a aktuální fotku, jak teď vypadáte. Třeba se právě vy stanete naší další celebritou.